Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme devátý díl z naší série Euro Truck Simulator 2. Jsme tady na Korzice ve městě Calvi, kde jsme skončili minule. Akorát jsem teda přejel tady na servisní centrum, abych se tady mohl vyspat, protože jsme přijeli pozdě v noci a dneska máme hezky 7 ráno, krásné počasí. A my se teda jdeme podívat na nějaké náklady, co tady máme dostupné a můžeme vyrazit na cestu. Tak, co se týče nákladů, tak dáme si externí zakázky. Dáme si hezky město Calvi. Tady máme dokonce loď, kterou bychom mohli vzít, protože teda je to jenom 10-tunový náklad. Máme tady buď to nějakou menší jachtu, ale my chceme jet. My můžeme teoreticky až do Francie. Bylo by to teda za 714 tisíc korun, což je super teda úplně, jo. Což je úplně super. 830 km jízdy, což taky se dá, ale vzdálenost trajektem je 713, takže je to nějakých 130 km jenom posil... Aha, ne, pardon, jasně. Je vzdálenost po silnici 830 km a 730 km dohromady se jede trajektem. Jako je to dobrý, ale možná bychom vzali něco kratšího. Tady máme 630 km, jo, sorry. Tady bychom jeli takhle do Itálie nahoru, to fakt úplně nechcem. Tady máme 630, to je 830 km, to je de facto skoro dvojnásobek, no když zas tak ne. Asi bychom vzali zdravotnické nástroje, ještě se podíváme na nějaký jiný náklad. Co tady máme, to asi nechcem. Protože je pravda, že tady ty zdravotnické nástroje, tak to bychom mohli jet do toho Španělska, kam chceme jet, což by bylo úplně super, kolem Valencie a do Albacete. Asi to vezmem. Já bych to asi vzal, sice je škoda té jachty, ale já bych to asi vzal, ještě se teda podíváme na nabídku zakázek jako takovou, tady. To asi nic. Tady máme do Madridu za 378 tisíc. Tady jako vidíme, že tohle 665 kiláků, což je o 30 víc nebo o 40 víc, než máme tam u té externí zakázky. A tady je 500 korun, 504 korun na kilometr. A tady je, tady bylo kolik, tady bylo kolik, z Calvi chceme jet. Hle, tady se nám objevili nějaký nový. Cena za vzdálenost, teď se to jako kdyby aktualizovalo, že? Tady máme zdravotnické. A tady je 700 korun za kilometr, to prostě, to by byla blbost, abych nevzal tohle. Ještě se podíváme tady na nějaký jiný. Tady ten bagr, nebo rypadlo teda Volvo, to by jako bylo taky super, tady máme, ty brďo. Ale tady máme do Barcelony, což je jenom 77 kilometrů. Tyjo, možná bychom to mohli vzít, protože pojedeme krátkou chvíli, ale pak vezmeme ještě jeden náklad v Barceloně. Asi to uděláme. A vezmeme nějakou zakázku třeba do Valencie, to by bylo super, kdyby tam něco bylo. No nic, takže bereme tohle, máme počítačové procesory, máme to jenom 77 km a nějakých 700 km to myslím bylo po tom trajektu nebo trajektem. Tak, podíváme se. Aha, tak to je hned naproti, to je tam, kde jsme skončili. Tak tím líp, aspoň nemusíme nikam zajíždět daleko. Vezmeme teda ty procesory a můžeme se vydat směr trajekt. Ale, tam se najíždělo, tady, jo, tam je brána. No jeď, jeď. Tak a rovnou tady, rovnou se tady dáme doleva. Tady budu chvilku blokovat ten pruh, ale musíme prostě počkat na bránu. Ale teď jsem za prostěrače a to jsem úplně nechtěl. A to nastavím na tom kolečku, jsem ho nevěděl. Tak do nuly. Tak super, máme tam ten návěs. Takže k němu hezky dojedem. Tohle bude taková rychlovka.
pak ještě něco vezmeme, to je z té Barcelony. To jsem moc vlevo. Teď moc vpravo. A trošku se srovnáme. Tak. OK, připojíme. Ne, takhle. OK. Tak a můžeme valit. Takže vezeme teda 3 tuny počítačových procesorů. To je úplně jak kdyby jsme jeli prostě s prázdným návěsem, takže super. Jo, tady je asi tempomat, jo, já už si zase nepamatuju klasicky, co jsem si nastavil, kam. A jdeme doleva, doleva. Tak, co kolego, pustíš mě? Nevypadá to, tak nic. Ty jedeš doleva, takže my tam prostě najedem. Tady Citroen by mě mohl pustit, ten mě pustí. Rovnou dáme blinker doprava. Tak, tady tuhle cestu jsme jeli vlastně v noci, takže teď to aspoň uvidíme za dne, protože jsme na té Korzice a prostě tyjo, tady je to úplně pěkný. Tady je to takový ráj prostě, jo. Krásně se tady jede. Nemají tady teda ty dálnice, to jsme řešili i minule. Tak, tady ještě je 50. Že tady se proberem těma serpentinama. Tyjo, kámo, ty mě předjíždíš takhle do zatáčky, jo. No, tak já ti zpomalím, ale... OK. Tak ten se toho nebál, jako, co? Ten se toho fakt nebál. Ty, ale tady bych se chtěl projíždět s nějakým lehčím sportovním autem, nějakou 911. Nebo třeba s Hyundaiem i30N. By the way, moje začíná, Hyundai i30N začíná být moje nejoblíbenější auto. Co se týče tady sportovního auta do 1 000 000 korun. A asi budu dělat všechno pro to, abych si to mohl koupit jako příští auto. To jen tak jako na okraj. Tak, teď převodovka nevěděla moc co řadit. Tady jsem to střihl trošku moc. To vůbec nevadí. Jo, tak Peugeot mě předjížděl. Vlastně ani nevím, proč mě předjížděl, teď tady je 50. A my jsme jeli 50. Jako víc jsem nejel určitě. A míň teda taky ne. Jako trošku to tady ženu, no, já vím, ale... Já si užívám, že máme konečně lehký náklad. Tak, tady jsme použili hezky ten retarder. Ten je úplně superový. Já jsem strašně rád, že jsme nakonec tu převodovku s tím retardérem vzali, že jsme na ňu upgradeovali. Tyjo, tam byla nějaká kostra kamionu, ne? Tyjo, fakt, hust. Počkat, tak to se musíme jako podívat. Protože teda, sorry, to potřebuji vidět. Jo, jinak blikáte výstražákama, tak z auta za váma blikají taky. Ty vole. Tyjo, tak to jsem si nikdy... Já jsem tady jednou ušel určitě, ale to jsem si teda nevšiml. Vohořelej náves takhle tady. Tak to je hustý. A toho si myslím moc lidí ani nevšimne, protože... Tak v noci jsme si toho vůbec jako nemohli všimnout. No a takhle ono je to tam z toho útesu, že jo? Jo, dáči a mě předjede, jako chápu. Jo, já jsem tady zastavil jak blbec, se omlouvám, ale... Já jsem se na to musel jít podívat prostě. Tak, jak to máme, no a celkově 746 kiláků. Jo, teda se musím podívat, kam až my teda pojedeme tím trajektem.
My myslím, budeme muset ještě někde přestoupit na jiný trajekt. Že to nebude jediný trajekt, na který budeme dneska tady najíždět. Já se podívám rovnou na tu mapu, ať jenom vím dopředu, ať už to nemusím otvírat. Takže tady pojedeme trajektem do toho Sassari a rovnou zase odtam trajektem až do té Barcelony. OK. OK, OK. Tak tady hezky prvním sjezdem. A konečně po tady 7-8 dílech, co jsme projížděli tu Itálii, tak jsme konečně budeme v Barceloně. Ve Španělsku budeme úplně, se tam těším, tyjo, protože tam je to fakt pěkný. Tady ty palmy, nad tím jsem se rozplýval minule, to vím. A rozplývám se nad tím i teď. Ne, máme skoro plnou. Vlastně my jsme tankovali minule. A ono tím, jak máme tady jenom dvounápravový trak, tak máme docela velkou nádrž, protože ty tři nápravový mají o dost menší ty nádrže. Au! Ty vole! Kámo! Ani blinker jsem nedal, co je? Tak to je teda super, jo. Protože nám to ubralo peníze. No, máme poškozený návěs. Náklad 1% poškození. Doufám, že jede za náma. Ty debile! Tyjo, tak ten do nás prostě... Ten to prostě do nás narval, no. Super. Ne, nebudu se rozčilovat vůbec. To má cenu. To vůbec nemá cenu. Tak tady pojedeme doleva. Ten kolega jede vedle nás, no tak díky. Ale tady bych ho strašně moc zeřval tady na tom semaforu. Co? Jdeme ho seřvat? Co je? No? Blbe. Jsi mě neviděl? Máš červenou, nebo co? Zajímavé. Tak, tady si můžeme na ten přístav podívat hezky za světla. Jako my jsme tady nejeli úplně v noci, ale jeli jsme tady večer. Pozdě večer. A bylo to tady pěkný, jak tady zapadalo to slunko, no, ale... Ve dne je to samozřejmě všechno daleko hezčí tady. Tak pomaličku, tady ta hrana vždycky je taková nepříjemná. Tak. A jsme na trajektu. Takže vypneme, zabrzdíme, dáme enter, tady poletíme, pojedeme jenom 3 hoďky. Tak, dáme tady zase enter, protože jedeme do Barcelony, 12-hodinová plavba, bude nás to stát 20 000. No tak ještě jsme vzali
tu externí dražší zakázku, protože to by bylo katastrofa. Tady můžete na obrázku vidět Calais, a to je přístav Calais ve Francii. Tam vlastně plujete do Anglie od tam z Calais a to byla ještě stará podoba ve staré verzi hry. To už taky dneska se tam nevidí, dneska je to tam komplet všechno předělaný, takže doufám, že do Calais se taky dostaneme. No určitě, protože hned jak budeme projíždět Francii, tak to dáme hezky do Británie a projedeme si Británii. A to se taky těším, protože tam je to samozřejmě úplně jiný tím, jak tam musíte jet na druhé straně, že jo, silnice. No nicméně, vítejte v Barceloně. Jsem fakt nečekal, že se dneska dostaneme do Barcelony, ale... Ale vlastně ono to ani jinak nešlo, no, protože jsme tady kousíček, že jo. Hned vedle toho Španělska, takže úplně peckovní. Barcelona. Barcelona. Jsem fakt rád, že jsme v té Barceloně. A teď můžeme jet ještě víc na jich. Pojedem pak víc na jich a... Jinak nevím, jestli právě tady to Španělsko... Tady to Španělsko tím, s tím Portugalskem, jestli nejsou nejnovější, jako nejnovější TLCčko. Protože Road to the Black Sea, nebo jak se to jmenuje, tak... Tyjo, teď nevím, no, jestli je to nejnovější DLC, nebo není. To bych kecal. Teď nevím, co upřímně fakt vyšlo dřív, ale to je asi jedno. Ale je to jedno z těch novějších, nebo z těch nejnovějších DLCček do ETS 2 a vypadá to úplně bombasticky. Jinak v minulém díle jsem se vás ptal, jestli by vám nevadilo, že třeba v tom pokoju, kde natáčím tady z té kamery ten pohled na ten volant, takže bych jako zhasl, jo. Ono to je super, ale pak mě napadlo, že já občas taky natáčím ty videa ve dne, jo. Já nemůžu zasnout slunko, takže... A tady máme nový model pro AI dopravu, Tesla Model Y, to jen tak jako okrajově se chci říct. Tak dáme tam tempomat. Jo, takže nemůžu úplně zasnout slunko, jsem zjistil, takže bohužel nebudu úplně natáčet někdy s tou tmavou kamerou. Teďka tady máme ve hře, že jo, půl noc, půl jedné v noci. Ale já bohužel tím, že tady mám denní světlo, tak jako úplně nemůžu zasnout. Tak, tady trošku budeme brzdit, protože, jo, dobrý, my až tady sjíždíme, OK. Jo, takže to má ten retarder 4 polohy, kdy to ještě nepodřazuje a pak když to dáte na tu pátou, na ten nejvyšší pátý stupeň toho retardéru, tak to začne i podřazovat a brzdí to víc s tím motorem. OK, OK. No problém. Krátký připojovák, ještě tady nikdo nejede. Tak, tady bychom teda měli mít pořád 80, OK. Já ti uhnu, kámo. A ty samozřejmě teď začneš zrychlovat, takže já tady budu muset zůstat. No, jasně. Díky. Aha, teď jsem zapl tempomat a my už zase sjíždíme. Tak nic. Tak to jsem se moc neprojel na ten tempomat.
Ježíš, tak myslel jsem v odbočku. Jsem se díval, kolik máme najetu na tom traku a je tam 2697 km. Takže to je hustý, no. Tenhle trak právě bych si chtěl modovat, ale samozřejmě budeme si měnit motor a tak dále. Ale chtěl bych si ho nechat prostě. Dřív jsem totiž dělal to, že jsem si pak koupil třeba novej trak, jo, ale tenhle náš originální první tahač, i když ta série bude mít třeba 200 dílů, tak tenhle budeme vždycky mít. Tohle prostě bude taková stálice. Tak jak myslel jsem, že si vezmeme ještě jeden návěz do někam do té Valencie, ale já si myslím, že i tak bychom to už dneska mohli ukončit. Ať to zase není úplně nejdelší, však nemáme kam spěchat. Další díl už bude hezky v rámci Španělska, na to se těším prostě. Sice to nikdy nebudeme projíždět úplně všechny ty města v tom státě, ale třeba se k ním zase někdy dostaneme za XXX dílů, ale chtělo bych to nějak tak projet celý tu Evropu co nejdřív. Takže pojedeme pak jich toho Španělska, nějak to vezmeme okolo pobřeží, jo, pak možná nějakým vnitrozemí. Ukážu vám pak jedno město, který má hodně zajímavý vyzvedávání nákladů, hodně zajímavě umístěnou firmu a je to jedno z nejtěžších. Mám říct, tam prostě jsou jedny z nejužších uliček, co v Eurotruck Simulatoru najdete. Jo, a je to tam fakt složitý, protože z té firmy berete i nějaký stavební stroje. A je to prostě fakt složitý se od tam vymotat. Já jsem už několikrát tam jel a je to teda masakr. A baví mě to, jo, protože je to prostě challenge. Tak, každopádně challenge, ne challenge, my už jsme tady. Otevřou nám. Otevřou. Musí. Pomaličku přes ten retardér. Výstražáky upřímně nevím, jestli se u nás takhle, tady ty výstražní blinkery, nevím, jestli se u nás taky zapínají, ale viděl jsem právě v Americe a v ATSku to dělám. Že když oni přijíždějou takhle krampě a couvají na rampu kamionáci, takže prostě mají zaplý ty výstražáky. Ale kam couvu? Takže právě jsem si říkal, že si je zapnu taky. Ale upřímně fakt nevím, jestli se to dělá i v té Evropě. Ani nevím, proč to vlastně oni dělají v té Americe, jestli na sebe jako tím nějak upozorňují. Asi jo, že jo, tak co jinýho. Tak, my jsme tam krásně nacouvali, ještě se tady srovnáme takhle s trakem. Tak. No, stojíme trošku celý úplně nakřivo, To byla taky chytrá věta. Tak, my všechno vypneme, dáme T-čko, co je? Mám zabržděný? Mám. Dáme T-čko a uvidíme. Dobrá práce, no máme tam to poškození, jo, to bohužel 3000, ty jo. Takže 85 000 jsme dneska vydělali, no. To není moc, já se ještě podívám, jestli tam nemáme nějakou rychlejší zakázku z té Barcelony. Oho, tady už jsou double návěsy, no tak na to se těším. Jo, vlastně, tady tahle země už v ní jsou povolený. Já bych jako vysvětlil, tak v té hře máte, dáme nákup návěsu, jenom se tak jako podíváme ze srandy. Jo. Aha, ok, nám to tady neukáže, já se ještě podívám. Prohlížeč obsahu, prohlížeč návěsů a my si tady můžeme dát buď to tenhle klasický double, který
který prostě vidíváte určitě i u nás v Evropě. Hodně jezdí i v Česku, ale na to musí být nějaký speciální povolení. V Německu se jich hemží hodně, tam je to povolený normálně, co tak chápu, protože v téhle hře, v Euro Truck Simulatoru, ty double návěsy můžete mít jen v nějakých státech. Takže když máte třeba garáž v Německu, tak si můžete do něho koupit, do té garáže, si můžete koupit tady tenhle double návěs. Jo, to stejný Švédsko, Norsko, tam ty severní státy, ty to mají úplně běžně. A myslím, že Finsko, ještě jsou tady, ještě to já ukážu, ještě je tady ten B-double. Jo, taky hodně zajímavá konfigurace, zvlášť tady s těma ředitelnýma nápravama. A pak jsou tady HCT návěsy, to jsou dva klasické návěsy za sebou, tady s tím otočným podvozkem. A tady taky jo, zajímavý konfigurace, co se týká tady těch otáčecích náprav. Ty přední nápravy otáčecí jsou vždycky ve směru jízdy a tyhle jsou proti směru jízdy. A jezdí se s tím fakt moc pěkně, jakože fakt moc pěkně. Takže jako za mě HCTčka úplně, tyjo, úplně se na to těším. A HCTčka jsou dostupný právě pouze ve Finsku. Jo, takže až se dostaneme do Finska, tak se strašně těším, až se nějaký HCTčko tam vezmeme, protože to je strašná sranda s tím jezdit. To se pak týká, jo, máme tady i nějaký sklopky, to je taky novější trošku v té hře. Máme tady cisterny, ty jsou taky novější, to tam nebylo původně. Máme tady ještě nový cisterny, to jsou myslím ty nový cisterny, které jsou od 1.47. Máme tady na přepravu zvířat, tady ten návěs, tady ten ale je hustej, ještě s tím spotkem, tyjo. Jo, a máme tady dobytek, živý dobytek, a nebo živá prasata, to stejný asi bude teda jasně tady, živý dobytek, živá prasata, to vypadá super, to vypadá fakt dobře. Jo, pak tady máme tady tenhle, to je na co třeba, když dáme, jasně, to je kratší a delší. Haha, tak jo, oni jsou taky v double, tak to je hustý. Double, nebo B-double, nebo HCT, a to jsou takhle tři na, cože? Tyjo, tak to jsem třeba vůbec nevěděl, že tady je. Tak tohle je hustý, to taky bude určitě jenom v tom Finsku. Tak to je mega hustý. Takže na tohle se těším, tak s tímhle si určitě zajezdíme v tom Finsku, protože tohle prostě musím řídit. Tak to je mega hustý. OK. Ještě co se týká, jasně, tak ten, ale ten double je taky dobrý. No co se týká tady těchhle, ty jsou taky jako double, mám pocit, jasně, a i HCT, to je na přepravu dřeva. Pak tady máme tady tyhle flatbedy a ty jsou teda taky samozřejmě jako HCT nebo double, takhle, no, taky zajímavý konfigurace, hodně zajímavý návěsy, tady k ním si dokonce můžete dát jako majáky, jo, takhle na to dát, to je prostě fakt zajímavý. Cisterny nejsou double? Ne, cisterny asi teda nebudou v double variantách. Tady tahle, ne, ty budou jenom takhle, OK, ale tady, jakože tohle, jako cože, tak to je mega hustý. To se mně fakt líbí, tyjo. Nevím upřímně, na co tady ten návěs je, ale tohle je mega, mega, mega hustý a na to se fakt těším, až si tady s tímhle zajedu, protože to vypadá fakt sakra dobře. No nic, takže to by asi bylo teda z dnešního videa všechno. Já si myslím, že zajeli jsme krátkou trasu do té Barcelony. Jo, máme tam něco, já si tady ještě udělám screenshot, ono teda jde tady hovno vidět, ale udělám si tady screenshot. Si takhle.
Tak, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, bylo takový kratší, nebo bylo takový, že jsme dojeli jenom do Barcelony, ale příště si dáme hezký jízdu už z Barcelony dál na jih do Španělska. Moc se na to těším a vezmeme nějaký double návěs, takže to už bude stát za něco. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.